Tady zkoumá, jak Jura chtěl do toho souboje a upad. Mandy skvěl v prvním poločase chytil penaltu. Obrovský nás podržel. Thank you.
si tam přizpracovat a ale tak si to na teď nastupat více, která bude mít všichni ránu, ty vole, tak bys chtěl, tak ty vole. Říkáš, Štěpán, to říká, má to, já říkám, má, ale to tam není. A já, ty tam musel jít kámo, jsem úplně klidný. Jsem úplně klidný, budu mít všichni penalty, ale chytili a já. On tam není, on tam není. A my se děláme a říkáme oba. No, my jsme říkali oba dva domy. Jak to Mandy, čekali jsme takový průběh, který asi probíhal, že jsme víc toho hlubokého bloku, co se jí stalo, ale zatím jsme podle mě i úspěšně to nějak odvrátili ty balony. Slávě podle mě neměla nějakou výraznější šanci, takže ta penalta možná škoda, ale tak ještě druhý poločas a uvidíme, co se stane. Tak pomáhá mi to podle mě jako dost, i těch gólů bych si potřeboval, nebo chtěl bych víc, ale i dělal se tu stránku, jak hraju, takže to je jako vysoké dvě věci, co dávám góly, kolik dávám gólů a jak hraji. A herně to úplně tak špatný, takže že ty góly se přijají, tak to úplně skvělý, ale snad to časem přijde. Uvědomuji si, kolik mi je let a co je mým věku, asi to nejdůležitější potřebu, což je hrát a tady to vlastně každý zápas, vlastně skoro celý zápas hrávám, takže to se jako vážím a jsem to rád a sám na sobě cítím, že to pomáhá strašně. A že každým zápasem to jako rostá. Z Prahy nás dojíždí poměrně 5-6 hráčů, tím pádem jsme si jako zařídili auto větší a jezdíme vlastně každý den spolu na tréninky, nekrajeme tak odpoledne, takže v tomhle jsme si udělali takovou, máme to prostě pro sebe lehčí, že nejezdíme každý s tím autem, ale jezdíme spolu a po každém tréninku si jedeme dom a takový režim každý týden. Hroňas přišel trošku po mě, takže v začátky jsem mu spíš pomohl já, na to, že jsem jako mladší, ale pomohl jsem mu. A podle mě až překvapivě rychle si sedl v kabině se staršíma, takže ten to taky podle mě bere pozitivně a taky je rád, že hraje. Ví, že dlouho nehrál, takže se potřebuje rozehrát a ten čas tady podle mě dostane. V tom Výškově to byl takový zápas, co jsme jako očekali, to bude hodničký zápas. Nedarmo jsou jako první v tabulce, první v druhé tabulce. Ale neřekl bych, že jsme to podcenili, ale prostě se to nějak sešlo tak, že jsme prostě na to nesedlo a vlastně s ten týmem druhé ligy vlastně hrajou naplno, nemají co ztratit a povedlo se jim to a my se tam máme úkol na tu ligu soustředit se a snad to zvládneme v tou lize. Dobře, a rychle, rychle! Dobře, Oli! Thank you.
jestli Juras tohle netrefil ho, není to offside. Asi, vole. Tady zkoumá, jak Juras chtěl do toho souboje a upad, jestli ho netrefil do lejtka, jestli, vole, to není z toho gol. Červená. Někdo červená, nevím kdo. Jako penalta, jo? Ne, podle mě mimo hru tady. Ale nevím. Nevím, za co červená jinak. Červená. Nevím, jenom pa. Někdo červená. Ta poslední situace, centr, myslím, že Grigar to podbile a celou boj jsem to dal vedle, no. Mezi mi to, mohli jsme tady vyhráli na 0-20, to bylo krásný, ale bohužel jsem neproměnil a mám bohužel bod, nevím, asi prej offside, ale vůbec nevím, musím si to pustit a je neblbý, že to zkoumá prostě 10 minut, no a potom je to offside, no. Nevím, musím se na to podívat, doufám, že když to tak posoudil, tak doufám, že ten offside vážně byl, ale uvidíme, no. Mandy skvěl v prvním polčase, chytil penaltu, obrovský nás podržel. Myslím si, že druhý polčas jsme tam měli několik náznaků nebo šanci, střelili jsme i ten gol, který bohužel byl v offsideu a nějaké šance jsme si vytvořili, bohužel jsme ten gol nezvládli dát a vezmeme si pouze bod.